Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího videa s Vendou. Čus. A dneska tady máme, nevím jak se to jmenuje. Shortcut oby. OK. Zkratkové oby prostě, no. Je to vlastně oby, teďka jsme si to zkoušeli, protože jsme, aby jsme věděli jako o co go. Je tady jakoby oby, zároveň sbíráte nějaký takovýhle destičky, který, s kterýma vlastně vy můžete jakoby obcházet, dělat si zkratky a tak. Jako vypadá to velmi zajímavě. Sice mohla jsem minulou hru vyhrát, ale už jsem neměla destičky. Bohužel. Ale nevadí, hlavně jsi spadla, ne, si říkala. Jo, no právě, kvůli destičkám, že jsem už neměla, tak jsem spadla. Jo, takhle. Tak to bylo trošku jako, no. Na prd. Jo. Nech mě, protože každý má svoje vlastní destičky, každý jo. Má svoje destičky, no. Hustý, a já myslím, že jakoby ty je můžeš krát tomu druhýmu vždycky, víš. Ne. Tak jo, to je dobrý. Teďka si říkám, že bych nejradši šla. Ne, jo, a zároveň, když jdete už po nikom na těch destičkách, tak vlastně se vám neplácají vaše destičky. To si děláš srandu, ne? Ne. To není fér. Běž do háje, běž, udělej si svoje. No, to si píš, že si udělám svoje, mám jich hodně. Jo, takže teďka to vyhraju. Doufám, no, že mi... teďko asi jo, pokud bys teda samozřejmě nespadla tam do toho, no. Jo, vyhrala jsem. Ty zmetku. A já protože jsem šel jinudy, no. Takže vlastně je to taková jako strategická hra, bych řekla, protože musíte samozřejmě mít hodně destiček, nejlíp vychytat takový ty zkratky, kde si jako můžete postavit v podstatě, a takže asi tak. Zajímavě tancuješ, že ať už na to. Tancuješ? No hele, jsi byla velká to Maki. Jdem na to. Jdem teda na další. Možná je i fajn se prostě jen tak jako zastavit a vzít si jakoby těch destiček víc, co je tohle? Tak prej nic. No, spíš myslím, že ne, že jako je lepší takhle těch víc prostě destiček jít. Zastavit se, to asi ne. No, protože... sem tam se ti to jako vylepší. Tady hezky budu jako brát všechny destičky, co můžu. Já teďko půjdu za Kukim. Takový to on nás vede. Ano, hezky mu tu budeme na fuzovkách vyžírat. Jo, já teďka jsem si teda udělala vlastní cestu. Teď jsem zrychlil, nahoženal jsem ho skoro. Já skoro vás taky teďka, no. Teda jsem přímo za vaším zadkem, takže asi teoreticky vás asi nedoženu. Oh, tak rozhodně vás nedoženu. No, já jsem druhej, sakra. Já budu teda třetí, nevadí, ale i třetí místo je dobrý. Mě štve. Třetí místo je taky dobrý, takže dobrý. Sice výhra by byla lepší samozřejmě, že jo, ale to nevadí. Musím mě to teprve jako se naučit a vychytat co a jak. Mě by spíš zajímalo, co za to dostáváš, dostáváš za nějaký coiny, nedostáváš, ne? Ne, nebo nevím. Tady to je ty bonusy, jako co máš za sebou, tak to si můžeš maximálně, ale je to taky fajn, že to je hned rychle. Jo, to je pravda, a zároveň jsem si všimla, že asi jako svým způsobem ty mapy jsou, jakž tak se furt jako měněj. Jo, to je taky pravda. Dojdu tam? Já dojdu. Já si udělám tady zkratku, jak Makino, co to tady jako děláš? Dobrý, ne? Jako, co jsi to tady jako chtěla takhle si udělat zkratku? Ne, teda ne, teďka ne. Si neudělám zkratku. To je dobře. Teďka si udělám zkratku tady. To je riskantní, ale risknu to. Já doufám, že... No, ne, Makino! Jak si to jako představuješ toho? Shit, zase jsem spadla na konci. Neměla jsem už své destičky. Já jsem zase druhej. No, vidíš, já bych byla první, kdybych měla víc destiček. To není fér. Bylo to fakt kousek. A prostě zase opět nic, že jo? Bohužel. Tak třeba. Teďka na počtvrtý, nebo kolika toho hru hrajem, tak se mi to třeba už povede je trošku jako ochcat a samozřejmě vyhrát. Jo, oni jsou takhle mapy všude okolo nás, všiml jsi z toho? A jo, tak proto je to takhle rychlý, v podstatě, jo. Že se nic nemusí načítat. Aha. Je zase na jednu stranu docela fajn, že to takhle má jako vychytaný, no. Jestli chápu, tak kluci se totiž jakoby vždycky posunou skrz to... Jak se to jmenuje, takový ty věci, co vás vždycky pošoupnou, jo. Tak skrz to oni se vždycky posunou, já jdu k tobě a využiju tady tvoje stavby vedoucí. Jak jako, že toho využijí zase? No, využiju. Tohle není fér. Sice, jako dostala jsem se teďka momentálně na druhý místo. Aha. A opět využívám tvé lávky. Dobře. Ale budeš první. No sláva, konečně aspoň jednou. Budeš první. Takže pokud samozřejmě, ne, nedojdou ti destičky. Ne, mám jich hodně. Ne, já tam budu první. Ne. Viděli jste to, měla jsem být druhá.
Měla jsem být druhá. A nebyla jsi? Ne, nebyla jsem druhá. Nevadí. Jinak, jo, jsi tam, teprve máš první win-win-o. Pohoda, konečně gratulace. Tancuju. Gratulace. A takhle, jo, těch obíček je tady fakt hodně. Takže je fajn, že jakoby to fakt jede jakoby furt. O, tohle jsme ještě neměli. Jako fakt rychle to jede. To je dobře. Jo, to je fakt dobrý. Nemusíte prostě čekat a takový to lážopá, že prostě jdete a snažíte se sebrat co nejvíc destiček a tak. Ježiš, má teďko, mám, teď mi to odhodilo. Teďka se mi jako tak trochu vůbec nestavili destičky, nebo no. Jak jako, nestavili. Že nestavili. Nevím, prostě kousek jsem tam měla úplně volnej. Jo, mě teďko taky ne. Divný. To bylo divný, no. Mám málo destiček, takže se moc jako daleko nedostanu. Takže no všichni jdou za tebou, takže... Už kluci mají hodně, jo, ale... Ale... Chápu. Takové nepraktické. Tady to obejdu. A vezmu co nejvíc svých destiček, tady takhle. Samozřejmě vezmu tady takhle speed. Tudy to švihnu. Já jdu hlavně přes tebe. A jdu furt rovně, já mám málo destiček, takže teďka už máš smůlu přeze mě, hold, chodit nebudeš. Takže asi umřeš. Doufám, že ne. Ale asi očividně nebudu první. Nechceš, aby ti došly destičky? Prosím, ne, nebuď tak. Rychlej. Jsem první? Jo, jsem první. Sakra, jsem čtvrtej. Já jsem první. A tancuju a měla jsem jenom 15 destiček. To není fér. To bylo, dobrý. Asi něco takového bych asi řekla, že jsem se takhle cítila. Jdeme na další oby. Už jako přicházím na to, jak oni chodí. Jo, ne. A jak? To je spíš jako náhoda. Takový to, myslíš si, že víš, ale nevíš. Vlastně nevíš vůbec nic. Ano. Tady jdu jako s klukama. Mám celkem dost destiček, ale tohle místo je fakt hodně, jak to říct, dlouhý. To teda. Já chci mít co nejvíc destiček, no ale dobrý, já už teďka asi budu dávat taky zkratky, no. Maky, můžu využít tvoje zkratky? Ne. Jo, využívám. Já mám 150 destiček, to je šílený. No, vidíš. Co, já se teďko nedostanu asi dopředu, co moc. Nevím. Že tu holku to nějak vyhouplo úplně, jak ses tam dostala ty? Jsem zase první. Zmetku jeden. A opět si zatancuju. Je fajn. Ale přijde mi, že některá ta dívka tak běžela strašně rychle na to, i když jakoby přišla ten boost, tak i tak byla ještě rychlejší než ostatní, nebo aspoň mi to tak přišlo. No jasně. Nevím, to ještě musíme vychytat, ty boosty, tak a jdem na další. Tady vzít všechny destičky a jít doleva. Jo, jdu na to hezky rovně. Ty jdeš po mých deštičkách. Ne, ty jdeš po mých. Tak proč to mě ukazovalo, že já stavím? A jo, tak jo, očividně se stavil. Zmetku. Tady jdu tudy, trošku zase opět vezmu destičky, tady jdu oko přes nějakou holku, tady jdu jinudy než ona. To využíváte, že zmetek. No jasný, tady jdu opět jinudy, jak to, že jsi byl najednou rychlejší než já? Protože mě to šouplo, víš? Ní. To je, právě mi to tak jako šouplo dopředu, to je, ale takový to, že vlastně hodně tady je i věcí, že úplně jako bokem toho, než by to potřebovalo. Jestli mě chápeš, jakoby, že tady je fakt hodně těch zkratek. Je. A takových mám věcí. To. Jsem třetí. Nevadí, jsem třetí, umístila jsem se, to taky dobrý. Po druhé jsem vyhrál. Jako když si všimnete, že vlastně, kdybyste jsme toho vzali hodně, tak jakoby můžeme jít jenom, jo, to nevidíte, vidíte, tak bychom mohli jít prostě jenom tudy. Ale těch destiček je tam strašně málo. A zároveň, jak jsme teďka šli tudle v nějakou tu mapu, nevím, která to byla. Nevidím. Teďka, jo, tady, tak vlastně tady vůbec se sem nemusíte jako chodit takhle na tyhle ty strany. Hej, Katarinka, tady mám být já, jakože na tom prvním místě. Nevadí, třeba příště. Přesně tak. Ale očividně jako to asi lidi, nebo buď to hrajou poprvý, nebo jsou v tom fakt dobrý. Spíš si myslím, že to hrajou poprvý. Ale, nevím, tady nějaká koule. Čau, Maki. Čau, Vendo. Jak to, že ty jsi prostě rychlejší v těch boostech? Já nevím. Nevím, prostě je to divný. Ty jsme spolu tady vždycky. Ale vidíš, jsi rychlejší, teďka mě určitě předběhneš. Ne. Dobře, tak ne. Jsme na stejno. Teďka to vezmem tudy. Čau. Ne! To ne. Takhle, jo, dobrý. O, teďka se to nějak seklo. Ne! Sakra. A? Budu? Zmetku. A jsem první.
OK, to je fajn. A teďka jsem měl celkem velký náskok oproti ostatním, všiml ses. Jako celkem jo, no. To bylo dobrý, to bylo dobrý. Co ti líbilo? Jo, jo. A poměrně by mě jako zajímalo, v kolika lidech se to dá hrát. Hele, nevím, jestli maximálka je nějaká, já se ti můžu možná kouknout, ale tak nevím. Tak teďka nemusíš. Dobře. Takhle vezmem to tudy, takhle sice nejdu jako první, to nevadí, ale vzala jsem toho celkem dost. Jo, tady už si někdo koukám, koupil to, nějakýho peta, ale mě spíš udivuje, kde jako si ty lidi jako, za co si to koupí spíš takhle. No jasný, ale to tam nedojdeš. Dojdu. Sakra, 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 sakra. Ty kráso, přesně mě to vyšlo. Ty kráso, tak to je hodně velký skill. Použijem Golona. Jo. Takový to, když chcete někoho využít. Děkuji. Tak ho využijete. Děkuji převelice. Ano, teďka bych to klidně vzal. A, tady někdo spadnul. Já jsem to vzal. Ty krása. Já bych se prostě bála, že bych to projela. Protože už se mi to párkrát vymstilo. Chápu tě, no. Takže tady hezky takhle běžíme a běžím stále rovně, mám to hodně. Takže běžím. Sice nejsem mezi prvníma, to nevadí. Budeš třetí. A jsem druhá. Jak si srandu! Teď já jsem fakt byla stichá, prostě jsem čekala jako jo, jo, prosím, prosím, prosím. A byla jsem druhá. To bylo dobrý. To bylo dobrý. Ne, nebylo. Jo, bylo. Ne. Jo, ne. Bylo. Teďka očividně tuhle mapu jsme ještě neměli, já bych strašně chtěla jakoby sjet všechny mapy, ale takový to, kde máte jistotu, kolik jste toho už prošli, chápete mě? Já si myslím, že už jsme hodně těch map jako prošli. No, ale to určitě. Furt se to točí. Tuhle jsme ještě neměli. Vypadá to, že ne, no. To pro ne, to pro ne. Jo, teďka jsem hold čtvrtá, teďka se mi to nevede. To vůbec nevadí. Ale třeba ještě to doženu, spíš asi ne. Už jsem třetí. Že by ses takhle jako vyšoupla už nahoru? No, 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 možná. Spíš asi ne. Sakra, kuky mě dohnal. No právě, tak jsem stále třetí. On spadl dolů! Ne! Vendo! Tadadada! Ne, jsem ale druhá, jsem druhá. Počkej, co je? Tam se ještě musel dělat, ještě je to... Ne, tak jsem první, tak ale to bych... Ale já to prošel, ale on mi to nezaregistrovalo, co to je. To byl nějaký bug, oh, vyhrála jsem. To je nefér. Já už tak mám ne, pět sorry, mít. Tohle už nehraju, když je to rozbitý. Ok, už mám pět mít dětství. Ok, tak já ti nebudu teda jakože... ne, dám ještě poslední, Mendo. Ne. Jo, dám ještě jedno poslední. Ještě poslední. Zabiju. Takhle půjdem, tady vezmu. Ale teď mi musíš jako nechat vyhrát, no. Ale co když budou přede mnou? No to je jedno, tak ty mě musíš nechat vyhrát. Jak jako tebe? No ty ale musíš to zařídit, Maki, víš? Tak ti ale nemůžu slíbit. Ty to musíš zařídit. To ti nemůžu slíbit. Zařiď to. Máš celkem dost těch. Zkratek? Jo. A prostě asi budeš jako třetí, no. Tohle to není možný. No, očividně jo. A proč budeš třetí? První. Ona spadla? Jo. Tak uvidíme. Dík nespadla, jich tam je. Makino. Ano. Ty máš zařídit, abych já byl první. Odpal. Seš druhej, to je dostačující. Nemohla to prostě udělat. To je dostačující. A Maki si zatancuje. A já to tady končím, doufám, že se vám to líbilo mě moc, protože Venda nemichal. Asi tak. Mějte se krásně, uvidíme se do další videa, takže čus. Facku dostane, čus.